Již pátý ročník veletrhu fiktivních firem proběhl v Sokolovském městském domě kultury. Akci pořádá místní střední škola živnostenská. V předsálí se představily obory, které škola vyučuje, truhláři, kadeřnice nebo cukrářky. V úvodu veletrhu proběhly zdravice od zastupitele z Karlovarského kraje a vedení města. Představil se také taneční orchestr Kolbent z Březovské pobočky základní umělecké školy Sokolov. Letos poprvé se akce konala bez peněz z původního projektu. Škola proto hledala finance, kde se dalo. A musím říct, že k nám některé organizace nebo obce byly velice štědré. Hlavně to byl tedy Karlovarský kraj, který nám přispěl značnou částkou, pak město Sokolov, obec Královské Poříčí a pak přišly takové sponzorské dary ve formě odměn pro žáky, že to nebyly finanční částky, ale byly to třeba knížky, propagační materiály, suvenýry a tak dále. To pomohlo úspěšnému průběhu pátého veletrhu. V republice je registrováno 368 fiktivních firem. 35 z nich, včetně dvou ze Slovenska, nešetřilo na přehlídce fantazií. Je to zajímavé si to projít, co ty studenti nabízí, jak se snaží uspět, jaký nástroje k tomu používají, takže je to taková, je to zajímavý a někdy i úsměvný. Zaměření firem bylo především na služby, ale vyskytly se i výrobní podniky. Snažíme se přinést na trh boty, které uspokojí každého, a boty všeho druhu, aby uspokojili ženy i muže a aby měla žena společenské na večer do divadla a třeba i sportovní, když si jde ráno zaběhat nebo tak. Firmy měly samozřejmě i své zákazníky, a to většinou spokojené. Vybírám v autoškole výuku nebo kurz na malé motorky pro zde 16-letého syna. Jo, dobře. Hotově, takže si domlouváme pravidla teďka, kdy nastoupíme. A byla jste spokojená? Nebo s cenami? Tady paní ředitelky, to je výborná, ochotná, personál je připraven cokoliv zodpovědět, takže chtěli jsme využít i tamhle toho volantu, ale mladý se stydí, takže až potom v reálu. V posledních letech se stále větší důraz klade na učňovské školství. Učňové mají těžší uplatnění na trhu práce a právě fiktivní firma jim pomůže v tom, aby získali další alternativu v podnikání. Znalosti z fiktivní firmy se jim pak hodí i na trhu práce. Ti nejlepší žáci od nás dostávají certifikáty o práci ve fiktivní firmě, takže ten žák má možnost jít a zaměstnavateli něco ukázat. Jedním z důležitých kroků při hledání zaměstnání je přijímací pohovor. Ten si mohli zájemci vyzkoušet opravdovou personalistkou, a to i v anglickém jazyce. Někteří z účastníků ve fiktivní firmě si nakonec najdou reálné povolání, které souvisí s tímto projektem. Měli jsme nechtové studio a třeba ta dívenka, která zrovna založila tu firmu nechtové studio, tak teď tady má své nechtové studio. Takže pokračovala v tom i v praxi, tedy živí se tím. Celé dopoledne byly prostory hlavního sálu v Hornického domu zaplněné studenty a přicházeli se podívat také žáci ze základních škol ve městě. Na konci veletrhu byly vyhlášeny výsledky. V soutěži o nejlepší prezentaci si první místo odnesla firma Develop SRO z Mostu. Nejlepší vizitku měla Adriana Bartlová z firmy Králíkárny Sokolov. Porotcům se nejvíce líbil katalog firmy VIO Sokolov Honzy Krejčího. Jako nejlepší stánek byl vyhodnocen Perfect Style včelařství SRO ze Sokolova. Předána byla také cena CEFIF, Centra fiktivních firem. Tu také získala firma VIO. Cenu města Sokolov předal místostarosta města Ladislav Sedláček firmám ze slovenské Šaly s názvem Vegbands SRO, obchodující s pohonými hmotami, a Speciality SRO, jejíž představitelky si připravili ukázku výroby korbáčiků a nabízeli tradiční slovenské pochutiny.